den, dámy a pánové, vítám vás při sledování premiéry internetové televize týmu Bonver Dakar Projekt. Budu vám přinášet zpravodajství z letošní Rally Dakar, která ostartuje v neděli 5. ledna. Ale už před tímto startem naplánovaným na tento víkend se událo menší dobrodružství při letu týmu do Buenos Aires do Argentiny, protože při přistávacím manévru pilot velkého Boeingu jednak s posádkou a samozřejmě také s plnou palubou cestujících se pouze dotkl přistávací plochy, protože runway byla plná vody a bylo to velice nebezpečné, proto se pilot rozhodl znovu zlétnout a přeletět do Montevidea v Uruguayi. Toto zpravodajství máme přímo z místa dění, volal nám Tomáš Vrátný, závodící šéf týmu. Pro celý tým to znamenalo ztrátu přibližně půl dne v přípravách na jednak nedělní start, ale než se bude startovat, také celý tým a celý ten konvoj obrovský čekají technické a administrativní přejímky. Takže situace s letadlem v Buenos Aires a v Montevideu posunula ten program největšího českého dakarského týmu se třemi kamiony a jedním motocyklistou. To je naše úvodní zpravodajství, dále od nás čekejte průběžné zpravodajství během celé soutěže a zároveň také se můžete podívat na nové týmové stránky bonverdakarprojekt.com. Zároveň také na facebookový profil a samozřejmě také na Twitter. Všude v těchto prostorech budou aktuální fotografie a také informace přímo z dění Rally Dakar 2014.